Čauky, já vás vítám u nového videa ze hry Brawl Stars. Dneska bych chtěl pušovat Kita a chtěl bych ho dát aspoň na 15. Musíme ho dát teda na 15 a uvidíme, jak bude dobrý. Nice, na ní skočil lidičky a vyžral mi ten smrad. Já vím, já jsem emote spammer. Já rád emoty. On mi ho zase vyžral. Ale to lepší, než aby jsme prohráli, že jo. Což asi souhlasíte. Jsem star player, jak jinak. Čau lidi, prozatím končím.